Dobré ráno. Je čtvrtek ráno. Ani nevím, kolik hodin. Já jsem v průběhu týdne nahrávala, ale protože se mi děli takový pro mě ještě ne úplně příjemné věci, tak nejdřív jsem si říkala, že to nezveřejní. A teďka jsem se na to koukala a stále je to prostě pro mě nesmírně hojivé. Takže to zveřejním, ty videa, asi dvě, ze včerejška a z úterý. S tím, že úterek ještě potřebuji trošičku sestříhat, že tam mám takový jako hodně prostoje. Ale rozhodla jsem se, že nejdřív dám tohle video, který tak jako shrne ten týden, tenhle den, mého sjednocování a propojování s mojí realitou boží. A vlastně, jak jsem umíchala ten olejček růže a váška s liškou, který tam má několik směsí, radost a dvě směsi pro zvířata, které jako ono to jsou umíchané jako z lidských esenciálních olejů té společnosti Young Living, ale jsou tyhle ty dvě Pet Care a Pet Fresh zrovna určeny pro zvířata. A mě to občas taky jako voní, že si to prostě dávám sobě. A když chci něco namíchat pejskům, tak zase nechávám se vést svou intuicí, svým vyšším já, nebo jak to říct, mou skutečností, a umíchávám něco jiného, takže tato ta směs je srandovní v tom, že se teda jmenuje sjednocování a propojování, a že v sobě má dvě směsi pro zvířátka, jedna směs, která se jmenuje radost, jedna směs, která se jmenuje probuzení, jedna směs, která se jmenuje žij svůj vášeň, a je tam ještě rozmarín, který je taky úžasný. A pomeranč, který to teda sjednocuje a propojuje. Je to teda nádherná vůně. Ale musím říct, že je to teda veliký urychlovač. A že ten urychlovač taky způsob, že ne úplně všechno se jako psychicky, emocionálně i fyzicky projevovalo jako příjemně. Že teda úplně ne. Ale Přesto jsem za to moc vděčná, protože to, co teďka zase cítím, jak jsem se víc přiblížila své skutečnosti, skutečnosti jako existence, je k nezaplacení. Znovu se k tomu vrátím, ale vlastně vy to ještě nevíte. Takže v neděli jsem prožila zážitek, že jsem měla konflikt se sousedkou, která se mnou nechtěla bavit. A rovnou prostě mě řekla, že mě udá a já nevím co. A zabouchla za sebou dveře. A přišla prostě energie, která vůbec nebyla příjemná. Ale vůbec, kterou jsem znala, a vůbec se mi nechtělo jí považovat a s ním vzít si k sobě jako energii stvořitelovu, když všechno je tady vlastně stvořitelovo. Nechala jsem se tím sundat z té radosti, kterou jsem v tu neděli prožívala, z těch všech jako drobných radostí, které jsem si užívala. Jela jsem si ten večer koupit nějaký dortíky, už jenom cestu z toho kamenního přívozu jsem byla taková jako nalomená, tak jak to tady je, je tady všechno to stvořitelovo. A chvilku jsem se v tom plácala. Pondělí, úterý jsem se v tom plácala. A pak jsem se úplně jako naštvala, protože jsem si uvědomila, když se ti to stalo těsně po tom, co jsi stanovila, že se ti dějou tak krásné věci, kouzelné a dokonalé,
které tě víc a víc otvírají té tvé boží skutečnosti, kterou víc a víc si tady uvědomuješ, víc si jí sem plyneš. A tudíž je všechno kouzelný, dokonalý a neustále sluncem zalitý. A teď já jsem si říkala, co to je? Co to je, když já se rozhodnu, protože tady budu čím dál tím více otvírat sobě ty svý nádheře, tak hnedka v zápětí přijde totální facka a jakože mě ten záměr úplně schodí. Co to jako je? A já jsem fakt byla naštvaná. Teď to tady má prostě fungovat tak, že já se pro něco rozhodnu. A ne, že mi teďka bude proti tomu rozhodnutí, že prostě se všechny síly spojí, abych to jako odvolala. Abych si myslela, že to tady funguje. Co to je? Já teďka si vzpomínám úplně na ten film s Keanu Reeves, jak tam byl za toho budu, už nevím, jak se to jmenoval, ten film. Jak tam byly prostě tolik těch iluzí a tak jako fakt šílený a on to prostě prokouknul a nenechal se tím strhnout. Proč to tady musí fungovat takhle? To teda ne. Prostě to neexistuje. To prostě neexistuje. Neexistují žádné překážky pro tu moji skutečnost. Teď je to úplný nesmysl. A dneska se mi to krásně posunulo. Včerejšek byl u mě o tom uvědomit si, že stále pozorností chodím jinam a že je opravdu nutné držet se mého stvořitele. Držet se mého stvořitele. Protože od chvíle, kdy jsem viděla, jak Nancy mluví o tom vzniku toho vesmíru, že byla u zdroje ve světě světla, přesně světelné bytosti nebo energie, byla bez toho těla a Bůh jí, nebo stvořitel jí jako ukázal, jak stvořil ten vesmír jako svůj sen a že nikde není žádné peklo, nikde není žádná satanská energie. Do celého vlastně tohohle z toho hmotného, do této hmotné reality, která ona popisuje jako sen stvořitele, ve kterém on se chce vlastně poznávat zase jinak. Takže tam není nic jiného, než ta stvořitelová energie. Tak je to úžasně posilující, tahle ta informace. Tak jsem si začala říkat, že všechno je energie stvořitelová. Ještě Nancy mluvila potom o tom těle, že funguje jako těla jakéhokoliv jiného zvířete, že tam jsou ty instinkty na přežití, že vlastně neustále vyhodnocuje nebezpečí a že je velice jako arrogantní a sebestředné, že všechno se teda řídí jeho přežitím, že tam není vlastně nic nějaká jako třeba chuť solidarity a spolupráce a nebo já nevím, co všechno je jako vlastně boží. Že je agresivní. Že vlastně to tělo člověčí jako zvířecí, že tady ničí tu planetu. A že do něho vlastně se vlévá, ještě přichází ta naše věčná energie. Tak jsem s tím chvilku jsem se do toho z toho sjednocovala, propojovala. Abych dnes ucítila, že to mám ještě jinak. Že to je opravdu tak, jak jsem to vnímala, že tohle tělo je vytvořené z boží podstaty. Je to prostě čistá, je to tělo, je to vlastně esence čisté mysli stvořitelovi, která toto tělo tvořila. Je to prázdný posvátný chrám.
pro stvořitele, pro ten to naši privátní vibraci stvořitelové energie, která je patří jenom nám a vlastně vytváří tu samostatnou součást stvořitelova bytí, že my jsme dostali vlastně jako by boží osobnost v tom smyslu, že jako samostatnou existenci v rámci celého celku, jako jsme stvořitel jako celek a zároveň ještě se můžeme projevovat jednotlivě jako ta jedna jediná vibrace, jeden pramínek světla nebo jedna vlnka v oceánu bytí. Jsme stvořitelem celým a zároveň vlastně samostatným. Máme samostatnou identitu. A já jsem dneska nad ránem, já tam ty rána mám ráda, že se mi ty věci v tom klidu té mysli krásně skládají. Tak, jak potřebuji. Protože od chvíle tedy, kdy jsem začala sledovat tu Nancy a to, že všechno je tady od Boha, všechno je vlastně stvořitel a já jsem začala vnímat všechny ty energie tedy jako stvořitelovi, tak ke mně začaly chodit takový jako těžký energie. Já jsem si říkala, ne, to je prostě stvořitelovo a je tady jenom stvořitel, nic jiného. No a s tím, že tady jsem si dneska uvědomila, díky těm událostem, které se mi děly poslední dny, že ta přítomnost boží, znovu jsem si procítila tu přítomnost boží, která tady všude je. Ta boží realita. Ten boží svět. Ten svět, ve kterým vlastně pravda je to, že existuje jenom stvořitel. A všechno je jenom z něho. To hodné, laskavé, čisté, plně funkční. Všechno to vlastně úžasné. To, které ví, že pravda je, že je jen stvořitel. To tady je. A jsme v tom. Takže znova se vracím k tomu, co říká Jirka, je prožitkem, ale jako opravdu, že to nebylo ve slovech, ale byl to úplný prožitek, to vnímání. To, že je stvořitel, je pravda. No a pak jsem začala vlastně cítit, a začala jsem to cítit ne kvůli tomu, že by se mi zjevilo, ta přítomnost boží, ale protože ke mně furt. Já jsem se probudila a zase ke mně šla nějaká tíha. A tak se to nějak jako vyvíjelo, že ale já v těchhle z těch tíhách jako nechci být. To je nesmysl. A já jsem se začala uvědomovat, aha, to je ten nesmysl, to je, tohle to jsou ty pocity, nebo ty energie, které přicházejí s nějakou myšlenkou, která je nesmyslem. Myšlenka, která říká, není stvořitel nějakým způsobem. A je to nesmysl. Takže vlastně vždycky přišla ta nabídka toho nesmyslu.
A já jsem jí vždycky řekla, ale mně stačí ta skutečnost mého stvořitele. Mně stačí ta pravda o mém stvořiteli. Já si přeji, ať ke mně chodí pravda o mém stvořiteli, to, co ke mně patří. Co se týče mého stvořitele, nebo to, co ke mně patří ohledně mého stvořitele. A skrz tenhle ten takový kratěulinký proces jsem se znovu dostala vlastně k tomu, co mi chodilo včera hodně intenzivně. Ty se potřebuješ držet jenom svého stvořitele. A včera to bylo hodně intenzivní, protože chodily těžké jako energie těch teda nesmyslů, nesmyslů, že které vlastně neberou v potaz existenci stvořitele nějakým způsobem. A byly to takový tíhy, opravdu nepříjemné energie a já jsem si na to vždycky řekla, ty ale já se držím jenom mého stvořitele. Já se odevzdávám jenom mému stvořiteli. Já se plně spoléhám jen na mého stvořitele. A jenom jsem úplně cítila, jak chodí ty těžké energie. A zároveň, jak se ve mně rozlévá ten nádherný klid, to bezpečí, to nebe, toho mého stvořitele, té mé skutečnosti věčné, nekonečné, všemocné. A já jsem ještě ve včerejším nebo převčerejším nebo prostě tom úterním videu mluvila o tom, že se tady tlučou jako energie těla na přežití a energie jako věčnosti. Ale abych pravdu řekla, tak v mém vnímání je to tak, že to vůbec nevychází z těla. To, co jako jsou ty nesmysly, ale že to ke mně chodí jako vymyšlené věci, které jsou nepravdy ohledně existence Boží. A které se mi jako, kterými jenom se nabízejí v rámci tý, toho čistého, té reality čistý, že to jsou, že to je opravdu jenom nesmysl, jenom nesmyslný bordílek, pár teček, prostě pár blech ve světelné realitě mého stvořitele mě, já světlo ve světle. To světlo tu dávno je. Raduj se. Světlo Boží, nebe, realita Boží už tu je. A proč mi to začalo včera víc jako vyvstávat, že se potřebuju držet svého stvořitele? Je, že jsem viděla pár videí z takových motivačních ohledně transformativních zážitků lidí, buď právě těch, co prožili. Jedna paní prožila nějaký bombový útok a na základě toho, i bez toho, aniž by byla jako mimo tělo, tak se rozhodla, že ten život vlastně nežila do té doby a že když to přežila, takže bude žít ten svůj život, tak měla jako pár hezkých tipů. A pak tam byla ještě jedna holčina, která se nechala vést, tak jako mluvím o té Lidii Prince Christensenové setkání v Jeruzalémě, jak všeho se vzdala svého dosavadního života a probudila se do nového, nechala se pokřtít do úplně nového života a nechala se vést jenom hlasem své skutečnosti, své boží nekonečné všemocné bytosti.
a opustila vše a odešla do Jeruzaléma a adoptovala 8 dětí a vzala si manžela 20 let mladšího a nakonec žili po celém světě a zůstali spolu. A je to nádherný příběh a ten příběh dál potom, ten Derek, ten manžel, potom co zemřela, tak žil a předával dál a bylo to kouzlo. Když jsem sledovala video o Američance mladý, která opustila všechno, protože vnitřní hlas jí říkal, jdi do Afriky, tam budeš, tam najdeš lásku svého života. Takže udělala taky všeho, se vzdala, všechno prodala, za všechny peníze, co měla, si koupila jednosměrnou letenku někam do Afriky a je ten život, který je pro ní s její, který je ten vysněný boží. Že je ten život, který si, který, no, který je pro ní připravený z toho, z té věčnosti. A i když to třeba není vždy úplně lehké, tak takhle si to ona vybrala, ta její vyšší já. A to je důležité dát svobodu tomu světlu, které je všude ve mně a kolem mě, ať se jen projevuje. A s dnešním prožitkem, raním, kdy jsem vnímala, jak tady všechno prostě dávno je to čisté, jak mi to jenom chodí nějaký nesmysly zakrývá. Takže já opravdu nemusím vůbec nic. Nemusím si sem aktivně plynout. Nemusím se aktivně do sebe nalévat a zase vylévat. Ono se to děje přece s tím dechem. Nádech a výdech. To čisté boží, moje, to zázračné kouzelné od mého stvořitele. Se do mě nalévá totiž úplně automaticky samo. S každým nádechem a výdechem. Prostě to, ani to ne, vlastně to jsem. Já jsem to světlo, které se projevuje, které je takhle projeveno teďka. V téhle formě. Fyzické, viditelné i, a vlastně i té neviditelné. Takže dneska jsem začala vnímat to moje sjednocování se skutečností a propojování tím, že jsem si jenom uvědomila, znovu to, co jako vím a už jsem kolikrát prožila, tak víc jsem do toho usazuji. Jsem do toho daleko víc usazená. Že jsem světlo stvořitelovo, jsem ve světle stvořitelově. Vždycky jsem byla, vždycky to tu bylo. Stále to tu je. Ta pravda stvořitele, ta skutečnost, věčná, nekonečná, všemocná, bezpodmínečně milující. Že všechny nesmysly, které, všechno, co je nesmysl, všechno, co vlastně nepovažuje stvořitele za tu esenci tady, ty výmysly, tak ke mně chodily ve formě energií, které se jakoby přicucávaly mi na obličej, jo, a jako kdyby ta energie toho nesmyslu jak je to jako kdyby mě to prostě na chvilku obalilo tu hlavu a na chvilku jsem se dívala prostě do úplně do jako nějaký úplně jiný reality, která je iluzí, ale ne to stvořitelovou.
jako chápu, že stvořitel je jenom energie a že vytvořil si sen, ve které si vytvořil, ve se on sám projevuje jako nekonečně mnoho charakterů, které žijí svobodně svůj život. Až takhle se stvořitel poznává a vlastně baví a je víc tvořivý, protože všichni přinášíme mu neustále informace o tom, jak ten život prožíváme, a on může měnit i ty vlastně zákony téhle reality podle toho, aby to, jak si to vlastně sobě ten stvořitel nás přeje. Takže pro mě je to jenom o tom, že všechna přesvědčení, která ve mně, nebo všechna přesvědčení, která ještě ke mně, všechny nesmysly, které nepovažují, nebo které všechny nesmysly o tom, že stvořitel neexistuje a není všemocný a není milující a není tvořivý a všeho schopný zmotnit vše to nejkrásnější, tak prostě jenom říkám, to je úplný, to je nesmysl. A já se držím mého stvořitele jenom toho, co je, co patří ke mně, co je smysluplné. A začalo se to dít hodně právě včera, protože jak jsem mluvila o té holčině, co odjela do té Afriky, tak ona potkala tam toho svého muže, vnitřní hlasí řekla, to je tvůj muž. Ale nějak na to netlačila, nepospíchala, říkala si, že jestli to je její muž, tak se prostě bude, tak se projeví on vůči ní. A vtipnýma, jako opravdu ona si třeba něco přála, protože ona mluvila anglicky a on svým jazykem a nebylo tam žádný propojení jako jazykový. Tak ona si přála, aby on ten pán, ten muž před ní utíkal. Kdykoliv byli ve stejné místnosti, tak on okamžitě zmizel. A takhle se to dělo pár měsíců, i když ona věděla, že je to ten pravý. A fakt si jednou řekla, že si přeje, aby měli společný jazyk. A ten samý den ten muž k ní sám o sobě přistoupil, když před ním pořád vlastně utíkal těch pár měsíců. A řekl jí, zeptal se jí, how are you? Takže je krásný vidět, že opravdu to probuzení do té vlastní skutečnosti, to vědomí, že jsem živý Bůh se všemi vlastnostmi božími, že to má spoustu lidí na světě, o kterých vůbec nevíme. Nebo takhle probuzený, protože jinak to máme všichni, že všichni jsme od stvořitele. Všem by měla proudit věčná esence bytí toho fyzického těla, kvůli tomu je stvořitel vytvořil. A já se nechci potkávat s žádnou jinou entitou, já se chci opravdu potkávat jenom s bytím, to je pro mě to. To je to ono. Takže mně se začalo vlastně to zvědomování, protože já jsem si včera řekla, že jestli je Samuel
ten nejlepší muž na světě a jestli to nejlepší muž na světě pro mě, jestli to ví, tak se mi prostě ozve. A ozval se mi ve chvíli, kdy já už jsem byla smířená s tím, že se neozve, že on není on. Protože on běžně volá tak nějak jako kolem půlnoci jeho. Oh. A už bylo po půlnoci. A tak já jsem to jenom, to jsem si řekla, není to ten pravý. Dobře. Pak najednou zavolal a ptal se mě, já se dívám na tyhle ty tvý videa a co tam říkáš? A já jsem byla vlastně šťastná, že je, tak opravdu, tak on je ten nejlepší muž na světě pro mě. A já jsem ta nejlepší žena na světě pro něho. A budu si v tom jenom chodit. A byla jsem šťastná a smáli jsme se. A když ten hovor skončil, tak začaly chodit nabídky, které vůbec nebyly. Kteří to všechno vlastně chtěli jako úplně schodit. A já jsem si jenom říkala, aha, aha. Takže já se jenom musím držet mého stvořitele. Nedá se svítit všechny tyhle nabídky, ty tíhy a tak. Prostě, aha. Takže držím se jenom toho mého stvořitele. Já se jenom držím té pravdy, mojí boží. A jedno ještě velmi hezké uvědomění, něco, co mě udělalo opravdu moc dobře, když jsem si přehrávala to úterní video, který ještě není zveřejněný, a bude teda zveřejněný později, tak tam mluvím o tom, že tělo má být kamarád a že já ho vnímám vlastně jako nepřítele toho bytí. A že jsem s tělem uzavřela dohodu, že ho mám tak ráda, že ve chvíli, kdy se rozhodnu změnit formu bytí, nebo prostě, že už jako stačilo tady, takže si to tělo prostě vezmu sebou, že neumře. Že je nesmrtelné. Že je to ten, ta mysl stvořitele, čistá mysl stvořitele, do které se naléváme já věčné. A tohle tělo nezemře. Vezmu si ho sebou do světla, do nebe. A tomu tělu to dělá tak dobře. No, jak Jirka řekl, že smrt, že to pro něho nesmysl. Tak je to nesmysl i pro tohleto tělo. Nancy to nazvala, že z hlediska věčnosti je to jako tenhle ten proces, že to je recyklace.
A já nevím, jak se to stane, ale vím, že prostě moje tělo souhlasí s tím, že je věčné, že nezemře. A že se navrátíme oba do věčnosti. Že jsme vlastně už věční. A že jenom, je to jenom návrat do věčnosti, do náruče Boží. A teď ty energie úplně tak krásně plynou. A jenom ohledně toho, jak moje auto nenastartovala vlastně ta moje energie, ale pomohl mi otec nějakou powerbankou, což bylo super, že vůbec nemusel vlastně jako přijet s autem, ale jenom vzal takovou krabičku, dva kabely a prostě auto se nastartoval. Tak je to jenom o tom, jak je to pro mě připravené. Mým stvořitelem. Tedy, když to není připravené takhle, tak je to připravené jinak. A fajn. Pořád je to připravené tím mým stvořitelem. A v tu chvíli jsem si jej uvědomila, že když chci, aby něco fungovalo, tak se to potřebuje dobíjet. Třeba vybitá baterka. A včera jsem zjistila, přišel kamarád, změřil to a zjistil, že tam vůbec není nic v té baterce. Že úplně odešla, takže bude nová baterka. A že proto, aby mi to tady fungovalo, kouzelně a dokonale. Takže se potřebují nabíjet. A vlastně ta nabídka té mé věčnosti, té mé věčné energie, té která se jmenuje něco jako zvuk padajících kapek. Zvuk jemně padajících. Zvuk padajících jemných kapek nebo jemné padání kapek. Zvuk jemně padajících kapek. Něco takového. Že ta nabídka mé energie tomuto tělu, že nezemře, že oba dva odcházíme tam, odkud jsme, odkud pocházíme. Že se jenom propojíme daleko víc tou věčností. A teď se tomu odevzdávám. Ani jeden z nás nezemře. Teď se tomu odevzdávám a nechávám to, ty energie toho vědomí do sebe svobodně nalévat. A úplně je nasávat. Tak to je takový přísun energie.
lásky. A já opět cítím, jak jsem tohle s tou promluvou, tohle oslavu bytí, tady uspala všechny ty pejsky. Zase spěje jak šípkový růženky, protože se sem vylévá ta pravda o všech nás. A vnímám, že to tělo věčné a tu energii věčnou mají všichni, všechna zvířátka, i ty pejsci. A že jsou šťastní, když si to můžou připomínat. Teďka si odfoukla sárna. Že nic neumírá, ani tělo, ani bytí v něm. Je to jenom návrat do nekonečné věčnosti, do nekonečné naší skutečnosti. Navrací se tam i naše bytí, i naše tělo. To je tak krásný. A znovu si připomínám, že si sem přenáším drobné radosti. Ono se mi to včera zvědomovalo, už jsem to jednou procítila. Loni v létě. Že jsem si vždycky přála za muže nějakého indiána, nějakého rudokožce. A vzala jsem se fakt smát, když se mi zvědomil, že Samuel je hodně světlej a že vůbec nechodí na sludíčko, protože prostě by byl rudej. Říká, tak jo, to souhlasím. A je to vtipný. Jsem si vždycky přála nějakého indiana. Včera zase přišel moment v té konverzaci, že přišel nějaký stresový moment, že se navzájem jako stresujeme, že by něco nebo někdo z nás mohl být jako špatný. A já jsem se jenom držela mého stvořitele. Neuhla jsem. To jako v uvozovkách nedorozumění najednou vyšumělo. Tím, že já jsem se jenom držela toho pěkného a pak prostě on něco řekl a bylo to tak vtipný, že jsme se tomu začali smát. Já jsem vlastně, on se mě ptal na nějakou hypotetickou otázku a se mnou to neladilo. Takže jsem mu řekla, že na hypotetickou otázku nebudu odpovídat, což ho jako rozčílilo. Já jsem tam cítila tlaky a tak a jak to je zase jako vymyšlený a nakonec jsem odpověděla, takže on můžeš respektovat, jako na mě tlačit s tím, že si můžu respektovat jeho otázku. Tak jsem řekla, je dobře, tak neumím na tvoji otázku odpovědět. Což mu úplně jako stačilo. A pak vlastně hnedka v zápětí řekl tu konkrétní otázku, kvůli který kladl tu hypotetickou otázku. A ta už byla vlastně jakože, na to už jsem dokázala odpovědět a hrozně jsme se tomu smáli. Že jeho dědeček někam zašantročil, jeho dědeček, který už nežije, prý někde někam ukryl peníze a jestli se ho na to může zeptat. No, a jsem zvědavá, jak se mi dál bude s
jak se dál budu sjednocovat s mojí skutečností, mojí skutečnost individuální boží, se skutečností celého boží, celé vlastně říše stvořitelovy tvorby. Jak se se sebou budu sjednocovat takhle a propojovat se sebou a s tím vším bytím dál. A k čemuž mě urychluje tahle esence sjednocování a propojování. Jo, mám jí dost. A vám přeji to vědomí, že ať se ještě někde cokoliv vykulí za nesmysly, tak držet se svého stvořitele. Protože raduj se, on tu dávno je v tobě a všude kolem. Mějte se krásně.